To je to služební, ne? Ten pán. Halo, kolik to máš? Tam si to jsou zelen. No, jde do toho, co nejvíc to půjde. Je to lepší dildo. Jo, no tak. Já si myslím, takhle by to mohlo postačit. Jo. Tady už ho mám připravený. Počkej, dáme pryč. Tak vyzeř. No, jde, jsme tu spolu, ať to nevyskočí. Luci, Luci. Ještě vozu zvedám. Ještě to nevyskočí. Dostáhnu to úplně. Dostáhnu to. To jsou ty, nemusím jít dotahovat. Dáme ten kus toho kmenu. Jo, dobrý. Dobrý, se zvolím. Pak nedávej tam prostě pomalu. Pomalu. Ne. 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 Ne.